První adventní neděle bývá ve znamení rozjímání, charity a počínajících příprav vánočních. Ne tak neděle 1. prosincový den letošního roku, alespoň ne u návštěvníků Retro Music Hall v Praze. Tady se totiž konalo první české kolo European Muay Thai League. Hlavní náplní večera byly zápasy v pyramidách ve 3 váhových kategoriích vypsaných v letošní Eurolize. Vítězové nedělních bojů pak postoupí do národního finále, které bude v březnu opět v Praze. A ti nejlepší se pak utkají v evropském semifinále v Německu, respektive ve finále v Thajsku. V neděli v nejnižší váhové kategorii do první eliminace nastoupil Filip Šimeček z Gladiator z gymu České Budějovice proti Janu Moncolovi z pražského Hanuman gymu. Pražský fighter svoji převahu přetavil v jednoznačnou výhru 3-0 na body a mohl se těšit na finále. Druhý eliminační fight spolu vybojovali Ondřej Sova z TKBC a Petr Dvořák z Hanuman gymu Praha. V tomto duelu byl úspěšnější borec z TKBC. Do finále se probojoval po výsledku 3-0 na body Ondra Sova. Zápas v nejtěžší váhovce pak začal nehodou. Po úderu do slabin šel k zemi Petr Matějka. Ovšem v dalším průběhu se na zemi po tentokrát už povolených úderech ocital i jeho soupeř Jan Mraček. A hlavně třetí kolo byla bitva, jak se patří. Tak si tento skvělý mač vychutnejte. Zatleskat ještě jednou obou protagonistům. Tak
Technickým KO ve třetím kole nakonec vyhrál a do finále postoupil Honza Mraček. Jeho soupeř měl vzejít z následující dvojice. Adam Chajkin z Hanuman Gymu Praha nastoupil v dalším duelu této váhové kategorie proti Ondrovi Marvanovi z Highlanders Trutnov. Tady začal aktivněji Chajkin, paradoxně byl však ke konci prvního kola počítán. Ale zápas to opět byl parádní, však posuďte sami. V tomto napínavém souboji nakonec těsně 2-1 na body vyhrál pražský borec a mohl se tak také těšit na finále. Eliminační zápasy vystřídal v ringu Superfight v thajském boxu. Na 3x2 minuty si to měli rozdat Martin Kluska z brněnského Muay Thai proti Davidu Rézovi z CAX týmu Chomutov. Úmyslně říkám měli rozdat, protože zápas skončil v podstatě hned v úvodu. Dobře trefený úder na bradu a Kluska mohl slavit. Zápas byl velice krátkej. Co rozhodlo? Nepozornost soupeře? Asi tak. Prostě jsem tam pustil tu zadní sedla na bradu a prostě padl. No. Dlouhá cesta z Brna, pak nakonec takhle hrozně rychlej spát v ringu. Spokojenost? Jako obrovská, protože Martin měl takový problémy psychicky, furt mu to nešlo, teďka prohrál pár zápasů a jsou rád, že mu to teďka vyšlo a že konečně tady Peťa, který se snaží, to je můj dlouholetý bývalý zápasník, takže jsou rád, že se mu věnuje a teďka chodí k nám na tréninky, takže to je super. Před finálovými duely čekal diváky ještě jeden superfight. Do něj se ve váhové kategorii do 82,55 kg postavil Plzeňák z Atom Gymu Šimon Kutač a Daniel Weidenthaler z Lana Gymu Praha. Zvláště v podání mladého Pražana to byl vydařený předkrm před třemi finálovými hlavními chody. Jasně a zaslouženě zvítězil Daniel Weidenthaler 3-0 na body. První nedělní finále obstarali Jan Moncol z Hanuman Gymu a Ladislav Krištufek z Lana Gymu. Tak mrkněte na to, i tady bylo zvláště poslední kolo dost vydařené.
Prvním, kdo se tedy mohl těšit na české finále v březnu 2014, byl Honza Moncol. Bylo těžké vybojovat zápas se soupeřem, který vlastně měl výhodu, že odpočíval ten první zápas? Tak určitě měl výhodu v tom, že šel do prvního zápasu, určitě měl víc sil. Každopádně já jsem po tom prvním zápase byl celkem v pohodě, neměl jsem nic zraněného. Samozřejmě to veme nějakou fyzičku, ale říkám, neměl jsem nic zraněného, cítil jsem se v pohodě. Možná víc nastartovaný než na začátku, takže jsem do toho šel celé věcovaný a těšil jsem se. Další boj o stejnou metu měli před sebou Ondřej Sova z TKBC a Michal Vacek z brněnského Arena Fighting klubu. I tady to byla strhující podívaná a březnové finále bylo velkým lákadlem pro oba borce. A i tentokrát se radoval fighter, který už měl za sebou jeden zápas, Ondřej Sova. Ještě doplním výsledek. Ondra vyhrál 3-0 na body. Soupeř byl hlavně nebezpečný kopama, protože mi ty randkiky mu tam celkem padaly a první zápas jsem si nakop nohu, takže jsem nemohl kopat pravou nohou, mohl jsem zapojovat jenom levačku, což si myslím, že ten zápas taky ovlivnilo. Ale jak říkám, soupeř měl dobrý kopy, dobře kombinoval, byl dobrý, výhru jsem ani nečekal, byla to hodně těsná výhra, si myslím. Poslední zápas první adventní neděle měli na starost Jan Mraček a Adam Chajkin. Ti měli výchozí pozici stejnou, pro oba to byl už druhý fight. Ovšem víc sil asi zbylo Janu Mračkovi, do zápasu vlétl ve velkém stylu a za několik desítek sekund bylo hotovo. Po několika počítáních a následném Chajkinově zranění byl zápas ukončen technickým KO pro Honzu Mračka. Tak trenér říkal, že bychom tu nemuseli trávit tolik času a dáme do toho všechno. Zkusíme to na začátku rovnou napálit, být hodně rychlý, tvrdý, jo, takže to se povedlo. Trefil jsem Adama docela dobře na bradu, potom už se to trošku vezlo. No. Dobrý, super. První české kolo Euroligy je za námi a proto se nelze nezeptat organizátora, jak je spokojen. Zápasy byly par excellence, jak se říká. Myslím si, že opravdu Honza Moncol s Láďou Krištůvkem, dlouho jsem neviděl tak krásný zápas. Ondra Marvan s Adamem Chajkinem, další prostě excelentní fight. Nechci někoho zapomenout samozřejmě, myslím si, že po sportovní stránce může být publikum, myslím si, že potom následně i televizní diváci naprosto spokojení. Konec bitvám alespoň pro dnešek. Na další vás můžeme pozvat třeba v lednu, kdy se koná druhé české kolo Euroligy. Mezitím však bude pár lahůdek, například Kladenská noc válečníků či souboj titánů v Plzni. Takže advent si v ringu určitě ještě užijeme. Zatím tedy za News 3000 přejí klidné přípravy na svátky klidu a na viděnou příště.